panistovi a tím je pan doktor Šrám. Prosím, máte slovo, pane doktore. Krásné odpoledne. Tak já bohužel prezentaci nemám, já bych tady měl několik diskuzních poznámek. A sice víte o tom, že se diskutuje, jak se znečištěné ovzduší podílí na úmrtnosti v souvislosti s COVID-19. První práce, která to prokazovala, byla práce ze Spojených států, kde, jak víme, znečištění ovzduší jemnými prachovými částicemi je výrazně nižší než u nás, ale i tam prokazovali, že to úmrtnost zvyšuje. Další práce potom jsou z letošního roku, kdy jednak bylo analyzován vliv znečištění ovzduší v Číně, kde teda musím říct, že ty koncentrace jsou minimálně dvojnásobně vyšší než ty koncentrace u nás, přes PM 2,5 přes 40 mikrogramů na metr krychlový, a to se týkalo Wuhanu. Další práce byla potom rozsáhlá z Itálie, která prokazuje, jak v oblasti Lombardie se právě to znečištění ovzduší podílí na zvýšené úmrtnosti na COVID-19. Ta věc je v podstatě komplikovaná tím, že jednak víme, že znečištěné ovzduší se podílí na nepříznivém vývoji zdravotního stavu, zejména u starší populace, s tím je spojovaná taky ta zvýšená náchylnost lidí starších než 65 let, kdy víme, že nám zvyšuje i výskyt kardiovaskulárních onemocnění, diabetu, a také vyvolává zánětlivé změny v plicích. Ty zánětlivé změny v plicích znamenají, že potom se předpokládá, že ten virus lépe potom do plic proniká. A jak jste si možná všimli i v poslední době, že teď se vzniká asi nový problém, s kterým se víceméně ani tak moc neočekával, že se ukazuje, že po prodělání covidu mají potom ty lidi dlouhodobě poškozeny respirační funkce a že to může být i záležitost několika měsíců, takže to je další problém, který s tím vzniká. Na základě toho, co říkala doktorka Šteflová, tak bych ještě připomněl jednu věc, a to je otázka veřejného zdravotnictví, kdy teda bych rád zmínil, že v podstatě hygienická služba v našem státě byla na vysoké úrovni, bohužel musím říct, ještě před 30 lety, a kdy v podobných situacích velmi účinně zasahovala, což posléze, jak jsme zjistili v rámci šetření, počet pracovníků hygienické služby po poslední reorganizaci byl snížen asi na 50% a dneska se divíme, že vlastně ta úroveň tam není taková, a jak doktorka Šteflová taky zmiňovala, takže ty pracovníci, kteří tam jsou, se pomalu dostávají do důchodového věku. Když i dneska bychom měli snahu tu situaci zlepšit, tak víte, že výchova lékaře trvá minimálně 6 let. Ty přístupy k tomu jsou občas značně humorný. Já jsem se například pokoušel přesvědčit na zdravotně sociální fakultě v Českých Budějovicích, že by bylo dobrý, aby tam byl zase zaveden obor veřejného zdravotnictví, a vysvětlili mi, že to není možné, protože ředitelka KHSu v Českých Budějovicích si nepřeje, aby studenti tam chodili na pracoviště, takže byť je ta situace, jaká momentálně, tak vidíte, že i mezilidské vztahy mohou ten vývoj nepříznivě ovlivňovat. Jak víme, tak u nás je nejznečištěnější oblastí z hlediska znečištění ovzduší v Moravskoslezském kraji. Měl bych zmínit ještě to, že standard na jemné prachové částice, který byl do roku 2019 25 mikrogramů na metr krychlový, byl snížen na 20 mikrogramů na metr krychlový.
od loňského roku, nicméně tyto koncentrace jsou překračovány i v Moravskoslezském kraji a například i na Smíchově při výjezdu ze Strahovského tunelu. Takže lze očekávat, že fakt je, že na to onemocnění, že tam působí řada faktorů, jak už ji profesorka Zurová zmiňovala, že jsou to i sociální aspekty, že záleží to také na kvalitě imunity, kterou ten člověk má. To znamená, jaký má vlastně přísun různých vitaminů, které mu tu imunitu mohou posilovat, jak je na tom z hlediska fyzické zdatnosti, jak ukazovala například ten poslední obrázek. A tohle jsou všechny věci, které se na tom posléze podílejí. Takže myslím si, že i v tomto smyslu by bylo velmi účelné, aby se zlepšila osvěta o tom, co pro sebe lidi v této situaci mohou dělat. A lze očekávat, až uvidíme, jaká budou data z Moravskoslezského kraje, jestli případně na té zvýšené úmrtnosti tam se znečištěné ovzduší podílelo nebo nepodílelo. Zatím se pracovníci z Ostravska domnívali, že ten počet je dost malej na to, aby se tam takové analýzy prováděly. Nicméně zkušenosti, které jsou z Itálie, právě z té Lombardie, tak ty počty byly asi srovnatelné s tím, co je na Ostravsku, takže doufám, že v příštím období to bude analyzováno.